prosím pěkně, tohle je Lužnice, podél které půjdu následující 2,5 dne. Já vás zdravím u dalšího videa, kde jsem se tentokrát vydala k Lužnici do jižních Čech. Je to můj druhý trek v tomhle roce. První byl v lednu na ostrově Gran Canaria, Camino de Santiago jsem šla. A teď jsem poprvé v Čechách letos na treku hezky pěkně s mým věrným baťohem a s mojí věrnou ultralight výbavou. A já jsem vystoupila, jela jsem vlakem do Plané nad Lužnicí, tak. A jak člověk pozná, že začíná dobrý výlet? Jede vlakem. A jak pozná člověk, že začíná výborný výlet? Sedí v jídelním voze. Já úplně miluji jídelní vozy, takže pokud mám příležitost, tak okamžitě do něj jdu, aniž bych měla hlad, žízeň, cokoliv, prostě jdu a něco si tam dám, prostě utratím pár peněz. Ale jdu následujících pár dní stezku Lužnicí, stezku údolím Lužnice, která se taky nazývá Toulava. Je to prý jeden z nejhezčích evropských treků, má to snad i nějaké ocenění, dolů vám do popisku dám webovou stránku, která je vlastně oficiálním průvodcem tedy téhle stezky. Mělo by to být 55 km, já jsem dneska vystoupila v Plané nad Lužnicí, teď jsem prošla se Zimovým ústím, ještě projdu městem Tábor a za Táborem bych měla někde zabivakovat a podle toho, kde se mi to bude líbit, bych měla ujít dneska zhruba 12 až 15 km, zítra to bude nejdelší den, no a ten třetí den už bude zase zhruba těch 10 až 15 km dojít na nějakou dopravu a dopravit se domů. Takže vyražte se mnou a já se strašně těším, protože mám z toho dobrý pocit, že jdu na trek, že jdu naší českou přírodou, je začátek května, všude všechno zazelenalý, je to nádherný, všude prostě vůně jara a já pokračuju dál a beru vás sebou. Ono to není moc vidět, ale je duha, protože tak trochu občas prší a je to sluníčko. Není to úplně nejvýraznější duha, kterou jsem kdy viděla, ale je. Tak já jsem teď před Táborem. V Táboře bych měla být za 4 km, 30 a tam si doberu vodu a potom začne klasické hledání bivaku. Mám něco vytipovaného, ale nechám to prostě náhodě, kde se mi bude líbit. A začíná taková ta golden hour, je asi 6:30 večer. A já jsem cíleně z domova nevyrážela nějak brzo, protože jsem si říkala, jako, co bych dělala v 5 hodin na bivaku, ale když to tady tak vidím, tak možná tu hodinku dřív jsem velké možná mohla jet. Muška v nose. Abych si užila takový ten poklidný večer, ale samozřejmě, že si užiju tak. A rozhodně mi hraje do karet to, že už jsou dlouhý dny, takže ráno vychází sluníčko někdy v 5:30 a zapadá třeba v 6:30 si tak typuju. Tak no, zapadá, je vidět třeba do 9:00 se možná už a tím pádem člověk ani nemusí mít třeba čelovku, protože je to vlastně zbytečný. Chtěla jsem říct to, že mám přesně takovýhle dny ráda. Zase ne takový ty šíleně dlouhý dny, kdy je světlo pomalu o 4 a až do 10 do večera, ale tohle je úplně ideální. Taky běžně čekáte u koleji, než pojede vlak, který si chcete vyfotit? Že ne. Tak já jo.
protože tohle je hodně speciální lokálka z Tábora do Bechyně a je to, jestli to neříkám špatně, první elektrifikovaná dráha v naší republice, která už nebyla považovaná za tramvajovou dráhu. Když to vypadá tady za mnou, ty trole, že to je tramvaj, ale není to tramvaj. A já jenom doufám, že pojede starý vláček a ne žádná regionová, protože pak jsem tady těch 10 minut čekala úplně zbytečně. Už to jede, už to jede, už to jede! Tamhle máme Tábor, do města se podívat nebudu, protože už jsem tam jednou byla a týkon by mě to jenom zdržovalo, teda pokud tady týkon pode mnou najdu pramen, který chci najít. Takže tu nejdůležitější komoditu mám, což je voda. Mám litra 3/4, to by mělo bez problému stačit do zítřejšího dopoledne. No a teďko nezbývá nic jiného, než hledat bivak, no. Dnešní večeře, hrášková polévka. Tak, tady to je můj dnešní setup. Kousek nad řekou. Večeře už se vaří. Tamhle máme hamaku a pokud se mi nebude líbit v hamace, tak si můžu přesunout sem, ale nemůžu se lehnout na zem, protože tam jsou mravenci, takže si budu muset lehnout na lavici, pokud se budu chtít přesunout, ale to ještě jako nevím. Nejdřív to zkusíme v hamace. A jaký máme setup? Tak, hamaka z dekáče, pořád hledám nějakou lepší alternativu, ale zatím jsem ji nenašla. Spacák ultralightový od Cumulusu Lightline 400 a klasický karimatka nafukovací od Climate Static V2. Takhle je to úplně nejlepší a takový protip, když člověk vleze do hamaky a bude spát teda ve spacáku, což jako se většinou děje, tak je nejlepší nebo nejjednodušší se rozepnout takový ten boční zip, co nejvíc to jde, protože pak se do toho spacáku mnohem líp leze právě tím, jak je to všechno vypnutý a ještě je tam ta karimatka, která zase jako izoluje od spoda a aby se taky člověk líp vyspal, a tak takový menší tip. Mně nezbývá nic jiného, než tady sníst polívku a potom si dát ještě housku se sýrem, možná ještě nějaký dezert, ale o to nikomu neříkejte. A potom zalezu do hamaky. A fakt nevím, jestli zůstanu v hamace, nebo jestli si neprolehnout semka pod ten přístřešek. Nejdřív to zkusíme v hamace a uvidíme, jak se ráno probudím. Nebo spíš, kde se ráno probudím. Dobré ráno. Občas jde člověk do hamaky a probudí se na zemi. Jak je tohle možné? Já jsem nějak v té hamace nemohla usnout, tak jsem to prostě všechno odsakla, jenom jsem se lehla vlastně přesně pod to místo, kde jsem ležela v hamace, tak jsem se lehla na zem a už jsem spala. Takže já se teď pobalím, všechno je vlhký, protože jsem hold u řeky. Říkám si, kdybych byla na Appalachian Trail, tak tam všichni taky mají všechno vlhký, protože je to prostě vlhký prostředí a já vždycky trošku šílim, když mám péřový věci vlhký, což tenhle péřák je péřovej, teda, což tenhle spacák je péřovej a nechce se mi to vůbec palit, protože prostě mám nějakou hrůzu z toho, že to péří pak už nebude hřát tolik, jako, jak bych chtěla, nebo nevím, prostě to nějaká moje, nějaký můj strach asi, nebo jak to říct. Ale vím, že když ho během dne ten spacák někde vytáhnu na sluníčku a usuším, tak to bude v pohodě. Tak jo, já jdu balit. Mám štěstí, že i když jsem nespala moc, tak jsem se probudila s relativně dobrou náladou.
Já mávám přístřižku a vracím se zpátky k řece, jelikož jsem zhruba 500 metrů od řeky kus, takže dnešní etapa začíná. Ráda dělám to, že nesnídám hnedka po probuzení, ale pobalím bivak a třeba hoďku někam ještě jdu. A tentokrát jsem šla zhruba hoďku a půl a jsem vykon u nějakého statku, mlýnu, nevím úplně přesně. A začínám tady vařit vodu na kaši a těším se, že se najím, protože už mi škrundolo přežije tak minimálně půl hodiny. A dnešní snídaňové menu se bude skládat z prybeňáčku, pohankové čokoládové kaše a z horké čokolády. Já jsem se ocitla u řetězového mostu a řekla jsem si, když jsou tady takovéhle krásné lavičky, tak toho využiju na pauzu a na sušení spacáku, než se do něj dneska večer zase znovu zachumlám. Sice nesvítí sluníčko, takže to asi bude chvilku trvat, než se to všechno pořádně osuší, ale já nikam nepospíchám. No a hamaku, ono jelikož fouká, tak to furt padá, tak to zase nandám. Já si výkon přijdu jako naprosto správný hiker trash. Sedím u silnice, zároveň jsem i na své stezce. Jsou tady lavičky, jsem roztažená na všech lavičkách, protože suším spacák, karimatku, hamaku. Do toho tady koukám na telefon, na mapu, dobíjím si telefon přes externí nabíječku. Mám tady roztaženou svačinu, do které se dopustit. Jím prostě 9:30, nejdřív gumový medvídky, potom sýr s houskou, potom sušenku. Jediný, co nemám, je teda dostatek vody, ale to nevadí. No prostě hiker trash life, já to miluji. Skvělý alter ego, který se ze mě vždycky stane takhle někde venku. Tak, tím, že jsem přešla řetězový most, tak jsem se ocitla na pravém břehu Lužnice. Takže celý dopoledne a ráno jsem šla po levém a 15 km zhruba a teď on je vlastně těsně před polednem a já jsem měla stranu, po které jdu a až do Bechyně a do Bechyně by to mělo být asi 12 nebo 13 km. Tam určitě dneska dojdu a vlastně tam nedojdu ani zas tak pozdě. Už jenom kvůli tomu, že pospíchám do jedné konkrétní cukrárny. Cukrárna u Lososu, která zavírá v 4:30, takže bych si tam určitě ráda chtěla dát jídla. A když jsem teď koukala na počasí, tak je nějaká hlášená přeháňka docela silná ve 3 hodiny odpoledne, takže kdybych to stihla, tak akorát
do Bechyně dojít a sednout si k nějakému zákusku právě do těch tří, nebo než začne pršet, tak budu jedině ráda a potom uvidím, kde za bivakou, někde za Bechyní. Takže to jsou nejnovější novinky a já si jdu tady vypořádat s bahnem. Aby si neřeklo, že jdu furt jenom province podél řeky, tak pozor, je tady i jeden kopec. Tak já jsem vyšlápla menší kopec od řeky. Tady za mnou je kaplička Na nebevzetí Panny Marie, ale ještě se k ní půjdu podívat. Ale na čem se jsem se tady zasekla, je budka, která je označená, že to je svatojakubská cesta. Tak jsem se hnedka musela podívat, protože jsem už taky jednu svatojakubskou cestu šla. A vlastně je to jako česká, jeho česká poutní cesta. Tady jsou vypsané všechny body, odkud kam to vede. Vede to za Vlašimi do Hraničné, takže jako na hranici s Rakouskem. A já jsem úplně jako v udivení. Je tady razítko, je tady blok, kam se člověk může zapsat. Do toho má tady naprosto nádherný výhledy. A absolutně jsem o ničem takovým, že tady je neviděla. Tak bohužel tady v téhle kapličce nebo kostelu spíš nic napsaného není, ani se dovnitř dostat nedá, tak mi nezbývá nic jiného, než pokračovat dál. Tak já už před sebou vidím most Duha, což znamená, že už se blížím k Bechyni. A jelikož mám fakt dobrý čas, tak tady nějakou chvilku strávím. Dojdu si do té cukrárny, o které jsem mluvila. Potom si nakoupím nějakou sváču na zítřejší dopoledne. A možná se i podívám po městě, protože to vlastně lázeňské město. Je to lázeňské město, takže by to tam mohlo být hezký. Taký malebný. Tak, já pomalu ale jistě opouštím Bechyni. Mám v nohách zatím 26 km a mám na mapě vyhlídlý nějaký místo, kde bych chtěla asi zabivakovat, který by měl být zhruba za 4 km. Takže uvidíme. A když už jsem byla ve městě, tak jsem si řekla, že si dám prostě pořádné jídlo, jelikož takhle při tom trekování je to většinou, že člověk furt jako uzbala nějakou tyčinku nebo prostě přes nějaký kus pečiva s něčím a není to úplně ono, tak jsem si skočila na náměstí do vietnamské restaurace a dala si mušky, prostě u řeky je mys, no. A tak jsem si dala něco pořádného, abych neměla hlad, i když jako bych si měla co uvařit nebo co si dát k večeři, ale já jsem si řekla, že proč ne. No. Takže já teďkom se jdu zpátky k Lužnici, z kopce dolů, tady je hrad, prosím pěkně, a budu pokračovat na bivak. OK, ale stejně nezbývá nic jiného, než přejít.
na místě, kde jsem chtěla dneska přespat. To není dobrý, je to spíš velký špatný. Ještě do toho tady hučí jas. Takže mi nezbývá nic jiného, než pokračovat dál. Což mi nedělalo plnou radost, ale hold, díky bohu za to, že jsem se najedla Bechyni, protože když jsem přicházela do Bechyni, jak jsem byla už jako docela grogy a to jídlo mě trochu nakoplo, takže hold, mi nezbývá teď než jít dál. Naštěstí na to mám energii a věřím, že najdu hezčí, lepší, vhodnější místo, protože i kvůli těmhle mrakům nechci být někde úplně na otevřeném prostranství, ale aspoň mít trošku nějakou ochranu. Takže tak, no, uvidíme. Snad nedojdu dneska až do Týna. Na Vltavu samozřejmě. Což je cíl těhle z té celé stezky. Tak možná už jsem našla dnešní bivák. Mraky jsou fakt hnusný, prostě musím být někde aspoň trošku pod střechou. A tady je to takový, že člověk by se dal, když tak schovat takhle dolů pod tu marinkatku, kdyby bylo nejhůř. Tak já si vařím nějaký čaj, možná ještě něco s ním uvidím. Je lehce po 7 hodině, takže je docela ještě brzy na to vybalovat celý bivak. To je takový můj tip, když už nechcete jít dál, najdete hezký bivak, tak když je to na takovém jako pořád docela dostupné místě, kde můžou chodit lidi, což třeba tady u té louky je prostě turistická značka. Viděla jsem několik běžců, zatímco jsem po té cestě šla. Tak samozřejmě nějaký další běžec může jít, nebo klidně může tady přijít majitel téhle marengotky, ve který si tam jsem, nebo nejsem uvnitř, jsem prostě na terásce pod takovou stříškou. Tak vlastně takový tip je to, že prostě fakt počkat, než se bude blížit smívání, na to vybalit spacák a všechny potřebné věci na spaní, protože je dost možný, nebo takhle, ta možnost toho, že se člověk bude muset přesunout z nějakého důvodu, prostě je, tak ať to nemá člověk všechno vybalený a pak to nemusí zase všechno zabalovat a odcházet dál. Takže tak. Já vím, proč jsem pod střechou, protože začalo pršet. Ajajaj. Dobré ráno, já zdravím z pod teráskou marengotky. Ale co jsem chtěla říct, bylo to, že tamhle ten kmen stromu mě včera asi v 9:30 strašně vyděsil, protože v jeden moment byly zvuky, jako když by šel někdo okolo mě. A když jsem se podívala, tak přesně tohle ten kmen vypadal, jako kdyby to byl nějaký člověk. Jedna věc je to, že byla tma, a druhá věc je to, že vidím blbě na dálku. Ale chvíli jsem z toho byla pěkně vyděšená. Koukám, že na karimatku jsem nabrala dva nechtěné pasažéry, tak s nimi se ještě tady rozloučím, ale absolutně nechápu, jak se jim tam podařilo dostat, když jsem ležela podél celý karimatky, fakt rozvalená. Tak já se loučím s maringotkou a vyrážím na dnešní poslední etapu. Do cíle mi zbývá 10 km. Poprchávám rholí, takže si nechávám bundu na sobě a jdu si užít poslední 2-3 chůze. Tak já jsem na soutoku Lužnice s Vltavou. Tady tímhle směrem je Týn nad Vltavou, 3 km do cíle mi zbývají. A tady to je Lužnice, tamhle je můj baťoch. Lužnice a tady to už je vlastně Vltava. A je tady vidět, jak se mísí dvě různé vody. Každá s jinačí barvou.
A já musím teda říct, že to na mě tady působí strašně, strašně jako mohutně, že ta voda má a ta příroda má neskutečnou sílu. A radši půjdu brzy pryč, půjdu brzy dál, ale zajímavý jako. A tady je taková kaplička, která se nazývá Boží muka, no tak to ještě umocňuje celou tady tu náladu, ještě tady v tom malém mrholení. Tak tohle to už je tý nad Vltavou. Tak já už mám skoro na konci výletu, fakt už jenom sejdu do města a nastoupím do autobusu a pojedu domů. Mně přijde, že to strašně rychle uteklo, absolutně nechápu. Můžu říct, že oproti, že vlastně každým tím solo trekem nazbírávám nové zkušenosti a větší odvahu a větší sebevědomí a můžu říct, že teď to bylo úplně totálně na pohodu. Oproti těm předchozím výletům, kde jsem byla taková jako vystrašená a úzkostná, a teďkom prostě úplně v pohodě, takže jestli se chcete odvážit a jít taky na solo trek, obzvlášť když je člověk holka, tak se člověk bojí o trochu víc, protože Bůh ví, co se může stát. Tak běžte, je tohle znamení vesmíru, vyražte minimálně aspoň na jednodenní výlet sami někdy. Pro mě je to vždycky moment, kdy si totálně můžu jako zamyslet nad věcma a zapřemýšlet si a prostě si utřídit myšlenky, zároveň prostě jenom tak bejt v přírodě, nic jiného, než prostě jít, občas se najíst, vyspat se jednou za den v noci, o ničem jinačím to není, než prostě dávat tu nohu před nohu a prostě jít dál a dál. A já jsem ráda, že jsem vás vzala zase sebou. Počasí bylo úplně jinak, než jsem očekávala. Mělo být hezky, nakonec tady prší. Nejsem na to úplně připravená, ale nějak extrémně mi to nevadí. A jsem ráda hlavně, že jsem dneska našla dobrý nocleh pod maringotkou, protože ten mě dost zachránil a tak. No. Takže já ještě určitě budu na tenhle výlet nějakou chvíli vzpomínat, zpracovávat jednotlivé vzpomínky, jednotlivé momenty a zkušenosti a doufám, že se uvidíme do dalšího videa. Ahoj.